dáme tam toto, jo, spolu, pojď. Tak, jo. Ještě to tam, jo. Dobrý, ne? Jo. Klepni, takhle z vrchu. Tak, dobrý, jo. Dobrý. Tak to tam dáme, jo? Jo. Toto. Tak, a jdeme na další poličku. Toto, víš? Jdeme na počítač. Tady vyšlo nahoře. Táta, ne? Tady to, takhle. Klepni to. Tak. Opatrně. Tady ještě. Tady toto, jo? Tady. Míšo, a dones mě dřevo, jo? Dřevo, poličku. Dones mě poličku. Dones poličku, jo? Tak, dáme tam poličku, jo? Tak. Mášu? Výborně. Tak tam... Ano, už je to dobrý, teď tam dáme poličku, jo? Tak. Dobrý, klepni. Takhle z vrchu klepni. Dobrý, jo. Šikovný. Jdem tady na toto, víš? Tak. Výborně. Tak, dobrý. Stačí. Perfekt. Stačí, dobrý. Ty si tam něco dej do poličky. Auto si tam dej. Auto, nebo balónky. Tady to auto tam dej. Jo? To auto tam dej. Dej tam auto, nebo dejmeš kufřík. Jo? Tady dáme auto. Je, pozor. Tak, dobrý. Toto. Ještě jdem pokračovat. Počkej. Bubu, jo. Míšo, dones prosím tě